Tam máme vypnutý kuzák, který půjde před náma. Jo, vidím. A to není nic, no. A já se tady hlásím. Krištof rádio Oscar Kilo 1066 v první státce levého 19. Krištof rádio Oscar Kilo 2961 19 pod Voskem a bude to vymazat do benzínku. Výborně. Teďka bude dělat nácvik a půjde vlastně napříč dráhy, ne úplně napříč. Ten kuzák, kde budete sledovat. Aha. Máme jako času dost. Jakože vyšlápne si... A on půjde přes tu benzinovou pumpu, bude sedat. To je nácvik nouzový situace, jakoby přistání, de facto jakoby do... Oskar, to bylo světlo levý, baseline dráhy 1.9 a souhledem na přistávající regečko to bude delší a levá část dráhy. To je jakože kdyby se při vzletu přetrhla vlečna? Jde o to, že vy vlastně tady lítáte furt to stejný. Jo, takže je potřeba... No, nám to přestalo klesat. Letadlo, tak nám stoupat. Tak už se uděláme ty další. Krištof rádio Oscar Kilo 1066 poloze po větru. Jo. S podvozkem a s DGčko na vymezeném vidí. Zapadl jedenkrát 360, nevycházelo by tam. Já tě vidím, že to stačí před náma. Teď jenom dotočím zatáčku a půjdu na pravou část dráhy, to vypadá. Já si to povídám, klidně dělej, co potřebuješ, jo? A za jak dlouho se člověk dostane k prvnímu samostatnému letu? Jak je šikovný, to trvalo. 2 roky. 2 roky, jo. Ale